Ahoj výletníci, my jsme Milda a Jenda za kamerou schovaný. Hrozně rádi chodíme po České republice a chceme vás všechny inspirovat, abyste po ní chodili taky, protože Česká republika je naprosto nádherná a doporučujeme se podívat všude, kde to jde. Právě se nacházíme u kostela svatého Martina, kde je začátek našeho výletu, zároveň tady teda budeme i končit. Čeká nás nějaký 19-kilometrový okruh. Myslíme si, že bychom ho mohli ujít za nějakých 5,5 hodiny. Chceme se podívat a projít si údolí Šembery, podívat se na hrádek Šembera a podívat se k rybníku Mlýn a uvidíme, co ještě cestou všechno krásného potkáme. Tak, svatý Martin, kterýho najdete kousek od Kostelce nad Černými lesy, je přímo v Kozojedech, je to asi 40 minut jízdy autem od Prahy směrem na východ, jihovýchod, Boříčanský, takže jak víte, pro Pražák je to kousek, Středočeši je to taky kousek, ale doporučuji se sem podívat úplně všem. Je nějaký únor, venku je nějakých přibližně 5 stupňů, takže si myslím, že se dneska ani moc nezapotíme, snad nezmrzneme. No a už se nemůžeme dočkat, protože musíme začít po zelený a pak vás budeme informovat, kudy jít dál. Po pár metrech jsme se dostali k prvnímu rozcestníku svatého Martina, kde tamhle, když tak je vidět věžička kostela svatého Martina, je to asi pár desítek metrů a my dál půjdeme po červený a už půjdeme kolem potoku Šembera. Po 2 kilometrech jsme se dostali na další rozcestník na Zámkách, kde se spojuje červená a žlutá. Po té žlutý byste se přímo dostali k zříceně hradu Šembera, nebo hrádku Šembera. Tam my se chceme dostat až úplně na konci, takže my budeme pokračovat dál po červený. A až se dostaneme na hrádek Šembera, tak vám řekneme překvapení. No Milda už byl hladovej. Už jsme na rozcestníku pod Šemberem a od rozcestníku na Zámkách už jdeme po naučné stezce Šembera a jdeme dál po červený. Jendo, tady je oční test, kdybys potřeboval. Přibližně po 3,5 kilometrech jsme se dostali tady na parkoviště, kam můžete zajet s autem. My samozřejmě s Jendou budeme pokračovat po naučné stezce, ale samozřejmě pokud tady jsou nějaký cyklofandové, tak můžete využít trasu 88 a 89, které jsou takový širší okolí Šembery a můžete si to tady užít i na kolech. 12. listopadu 1898 slavil kníže Jan II. Z Lichtenštejna 40 let svého panování. Na jeho počest byly na vybraných místech lesních revírů vysazeny jubilejní háje dubů a v každém z nich byl postavený jubilejní památník. Tak, po cestě v naučné stezce podél Šembery
potoku Šembery. Je spousty odpočinkových míst, tohle je odpočinkové místo u Sovy a ideální příležitost na to dát si svačinu. A kdo bude zvědavej, tak tamhle je Srnčí kopec, tam se dá jít jenom po lesních stezkách. Užijte si to. Bohužel ne každá trasa je vhodná pro kočárky. Tady je něco pro úplný ultra hyper mega fandy trailu. Jsou tady celkem 3 sjezdy. Jeden je plynovod, hláska a mrzák. Po 7 kilometrech přibližně od začátku se nám otevřel tady pohled na Mlýnský rybník a ten samozřejmě uvidíte jenom, když z naučné stezky údolím Šembery přejdete na naučnou stezku Zahrady. A protože to my chceme a chceme si obejít celý ten rybník, tak musíte s náma ten kousek po té naučné stezce Zahrady a pak se vrátíme zase na údolí Šembery. Tady jsou sněžky a nevidíte to, Původní panské sídlo bylo v 70. letech 15. století Mikulášem Svitáčkem z Landštejna, který byl nejvyšším písařem desek zemských, přestavěno na gotickou tvrz. Nad Mlynářským rybníkem se tyčí tvrz Tuchoraz, u ní teď jsme. No a dál se vydáváme už po Modrý. Po Modrý jsme se dostali do vesnice Přehvozdí, kde když tak je nějaká obora, tak se můžete jít podívat, kdybyste byli zvědaví. My jsme přešli na Žlutou a po Žlutý už se vydáváme směrem teda k hrádku Šember a tam vám řekneme to překvapení. Tak jdeme. Já mám šutr v botě, ale jinak jsme se po Žlutý dostali zpátky na rozcestník, kde jsme se zmiňovali o tom, že tady je i pro fandy cyklistiky nějaký prostor využití. No a teď po té Žlutý budeme pokračovat, protože se musíme dostat ještě k té zřícenině hrádku Šember. Tak kvůli tomu tajemství musíte na konci použít trošku fyzických sil, vyšlápnout několik desítek metrů docela strumýho kopce. Ale stojí to za to. Nádherný krby, honosné místnosti, úžasné stropy. Tak to tady vůbec neuvidíte. On totiž hrádek Šember vůbec tady není. Ten je asi ve sklepích všech ostatních domů, v základech. No a je tady hezký posezení. Za hrádku Šember se dochoval pouze příkop a zbytek kamenné hradby. Vystavěli ho ve druhé polovině 14. století cisterciáci z kláštera v Klášterní Skalici. Jistě to bylo po roce 1357, kdy Ježek z Náchoda prodal biskupovi pro tento hrad vhodný pozemek, což zaznamenali písemné prameny, a roku 1421 hrad pobořili husité. Zdárně jsme s Jendou dokončili celý ten trip. Je na cestě vyrazit domů. Jak vidíte, skončili jsme zase u kostela svatého Martina. Ať vám to šlape.